Ještě jedno aktuálnější téma, vylosovaná skupina pro českou reprezentaci směrem ke kvalifikaci na Euro 2024. Máme tam Poláky, Albánce, reprezentanty Faerských ostrovů a Moldavska. Tak to jsou Faerské ostrovy, já si nevěděl. Fae. No. A teď je... Tam ten kříž dole. Honzo, když se takhle na to díváme, tak dá se z toho nepostoupit? Asi dá, že jo? Jako všechno je možný, ne, ve fotbale. Postupují dva. Z prvního koše šlo Polsko. Pak ještě Liga národů nějak, ne? A pak ještě, ano, je tam nějaký ještě slušný. Ne, celá ta kvalifikace dřív, sakra, postupoval jeden nebo druhý do baráže a ty kvalifikační zápasy byly wow. Jo, teď jde o všechno. Mně přijde, že jak se udělalo 24, potažmo 32 týmů na těch velkých turnajích, tak ta kvalifikace jde jako do ústraní. Už to není ono, už to není to pravý, co bývalo. A to ještě, co se týká Evropy, snad teď někoho neurazím, ale kdyby se nerozpad vlastně Sovětský svaz nebo Jugoslávie, tak těch 24 zemí možná ani nebylo. Budou hrát všichni. Ať chceme nebo nechceme, jsme favoriti. Prostě tak jo. To je realita. Ještě jako místo Polska Lichtensteinsko, kde by bylo. Z prvního koše. A Albánie, kde by byl třeba, já nevím, jak Vatikán. U Gibraltar. To bych nastoupil já možná. Do brány. Ne, s Polákama jsme prostě favoriti, to musíme postoupit. Jako. Martine, je to záludné tím, jak to vypadá na papíře, snad ne? Já zase budu upřímnej. Já od doby, kdy mě bylo naznačeno, že trenérem národního mužstva se nemůže stát náš asi podle mě nejlepší nebo nejvěhlasnější trenér Zdeněk Zeman z důvodu toho, že by neposlouchal, což mě trošičku zarazilo, tak popravdě řečeno, ne, že bych nesledoval, ale nejsem už takovej zarytej fanoušek národního mužstva, tak jako jsem zarytej fanoušek Bohemians a Interu Milán, protože si myslím, že kdo jiný by měl dostat šanci národním mužstvu než trenér, který si prošel nejvěhlasnějšími a největšími italskými kluby, ale ten dovětek od jednoho vrcholného českého funkcionáře sedícího na fačru, když mi řekl, že by trenér neposlouchal, tak říkám, ty výsledky moc nesleduju národního mužstva, ale samozřejmě na zápasy, pokud mám čas, se dívám a myslím si, že pokud bychom z této skupiny nepostoupili, tak si myslím, že situace v českém fotbale už by byla hodně vážná. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.